programu hejtmana byla v pátek 7. února na výjezdu do České Třebové také návštěva na našem gymnáziu. Ředitel školy Josef Menšík připravil po dohodě s hejtmanem pro své studenty zajímavou možnost. Samostatnou vyučovací hodinu určenou pro Septimu. Byla vyplněna přednáškou, ve které se Martin Netolický věnoval systému veřejné správy na úrovni města, kraje i celé republiky. Část zaznamenala i kamera českotřebovského deníku. Pravidlo, ale princip, takové synonym, které se používá, tak je například slovíčko zásada, mimo jiné. A teď na to nekoukejte chemicky, prosím. Zásada nebo princip. A když bychom tomu dávali další a další přívlastky, tak vlastně zjistíme, že se jedná často o obecně závazné, ale třeba i nepsané pravidlo. Nebo obecně uznávané, nežli, no to je možná lepší slovo, obecně uznávané pravidlo, podle kterého se často řídíme. Takže principy, zásady, s nimi se setkáváme hodně právě v těch různých právních předpisech, protože k čemu slouží? Ty zásady obvykle slouží, nebo principy, zejména k výkladu zákona. Takže když máte nějaký zákon, a teď vy třeba něčemu nerozumíte, nebo se vám zdá, že něco není v tom zákoně přesně napsáno, tak se podíváte do obecné části, znamená na začátek toho právního předpisu. Tam jsou většinou nějakým způsobem popsány základní zásady a ty základní zásady by vás měly vést k tomu, jak Po přednášce v Septimě, která se trochu protáhla, pak přišlo na řadu jednání o nadcházejících úkolech vyplývajících ze spolupráce školy s Pardubickým krajem jako zřizovatelem. Hovořilo se především o pokračování investiční činnosti. Na letošek se připravuje další etapa sanace suterénu a další chystaný projekt se týká rekonstrukce podlahy ve školní tělocvičně. Hejtman se při návštěvě školy také zajímal o kroniku, shledal ji velmi zajímavou a sám do ní přidal další zápis. Na závěr návštěvy na gymnáziu jsem požádal Martina Netolického o stručný komentář k jeho návratu do své alma mater a k jeho působení před studenty. Musím konstatovat, že rozhovor se studenty je vždycky velmi zajímavý, protože studenti člověka vrací do školních lavic, ale zároveň umožní také diskutovat a třeba hledat jiné náhledy na věci, ve kterých standardně žijeme. A tady na gymnáziu jsou to studenti velmi zvídaví a samozřejmě, protože jsem absolventem Českotřebovského gymnázia, tak i je tady trošku jakási nostalgie, protože na studentská léta tady vzpomínám velmi rád. Tehdy s třídním, dneska s ředitelem školy, jsme diskutovali už během mých studií, takže v tom pokračujeme zdárně po těch 20 letech. A já bych samozřejmě přál této škole hodně zvídavých studentů, spokojené učitele a samozřejmě i dobrého zřizovatele a bohaté investice, protože tato budova je skutečně krásná, je dominantou České Třebové a je potřeba se o ní starat a samozřejmě to stojí i nějaké prostředky. Takže to je věc, proč pravidelně školu navštěvuji, abychom se o to dědictví, které tady máme a není úplně levné, tak abychom se dobře starali. Mm-hmm.